Luna Studios uvádí. Mami, hele, musím končit. Pane bože, to ne. Vše, co Táňa chce, je vést normální život. Ale nic nejde podle plánu. Přestaňte pořád vyptávat, musím najít práci. Dokonce i dokonalý politik vychází z dokonalého skandálu. Takže se zítra sejdeme na snídani. Odjíždím, dej mi klíčky. Na který Táňa nikdy nezapomene. Můžete poslat někoho s náhradním klíčem? Možná jsem těhotná. Co? Sakra tam půjde. Mluvím s tebou, Brian, řekni něco. Asi tě nejspíš scháněl tvůj šéf. O ne. On padák. Jo! Tuhle zimu. Asi bych vás měl nejdřív požádat o rande. Se Táňa naučí, že v životě důležitý den se nic neděje podle plánu. Ahoj. Mama chce, aby chodil s nějakým ruským idiotem. Musíme ho najít. Ano. Tam! Romantická komedie s Lucií Vondráčkovou a Landy Cannonem v kinech od 1. listopadu.